Česká televize uvádí animovaný seriál. Jsem prasátko Pepa. To je můj malý bratříček Tom. A tohle je naše maminka. A tohle je náš tatínek. Prasátko Pepa. Jaro. Přišlo jaro. Dědeček uspořádal dětem hledání čokoládových vajíček. Takže všichni připraveni? Ne, dědečku, není tady lišák Ferda. Ahoj, Vespolek! Ahoj, Ferdo! Zdravím, pane lišáku. Zůstanete tu s námi? Kéž bych mohl. Já zbožňoval hledání čokoládových vajíček. Tak zatím, Ferdo. Takže, jste připraveni na hledání vajíček? Ano, dědo prasátko! Na zahrádce je schovaná spousta čokoládových vajíček a vy je musíte najít. To je hračka. Ale nepošlapejte mi tady ty malé výhonky. Je tak vzrušující sledovat, jak na jaře začínají rašit ze země rostlinky. Slibujeme, že budeme dávat pozor, dědo. Výborně. Tak pusťte se do toho. A tak začalo hledání čokoládových vajíček. Máš čas na šálek dobrého čaje, dědečku? Ano. Bude jim trvat věčnost, než najdou ta vajíčka. Schoval jsem je dobře. Tady je jedno. Pepa našla čokoládové vajíčko v květináči. A tady je další. Rebeka našla čokoládové vajíčko schované pod keřem. Hurá! Už mám taky jedno. Sluně Emilka našla čokoládové vajíčko ve větvích stromu. A myslím, že cítím čokoládu. Lišák Ferda má skvěle vyvinutý čich. Jo. Čokoládové vajíčko našel v koupátku pro ptáčky. Dědečku, našli jsme všechna vajíčka. A bylo to zábavné. Ale možná taky až moc snadné. Pro ty maličké to až tak snadné nebylo. Tomík, Ríša a Eda nenašli ani jediné. Kde pak jsou asi ta ostatní vajíčka? Ho, ho, ho. Čoko vajíčko. Edíku, tak se mi zdá, že máš tady něco za uchem. Každý našel jedno čokoládové vajíčko. A co budeme dělat teď, dědečku? No přece si je sníte. Ahoj, dětičky. Babičko, našli jsme všechna vajíčka. Ale kde pak je máte? Žádné tu nevidím. Máme je přece v bříšku. A kolem pusy. Schoval děda ta vajíčka dobře? Ne. My velké děti jsme je hned našli. Ale tihle maličcí potřebovali pomoc. Tomíkovi, Ríšovi a Edovi se pranic nelíbí, že jsou nejmenší. Jen se nebojte, co nevidět, tu budou ještě menší dětičky. Ano, malinká miminka, je to tak vzrušující. Ale dědeček nám už o těch miminkovských rostlinkách říkal, babi. A mně to moc vzrušující nepřijde. Ale my nemluvíme o rostlinkách, Pepi. Ne? A o čem tedy mluvíte, babi? Podíváme se za Jasmínou, Vanesou, Sárou a Nevilem. To jsou slepičky. Ano, a ty mají také vajíčka. Můžeme je sníst? Ne, Ferdo, z těch se vylíhnou kuřátka. Jdeme právě včas. Kuřátka se právě vylíhla. Malá kuřátka! A teď, když se vylíhla, začalo opravdu jaro. Pojďme si hrát, že jsme malá kuřátka. Píp, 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 píp. Nahoru a dolů, píp, píp, píp. Si skákají zobání, sip, sip, sip. Jsou žlutí, zapípají hned nám písničku. Komu já zaspívám, bude líp, líp, líp. Nahoru a dolů, píp, píp, píp. Si skákají zobáním, sip, sip, sip. Jsou žlutí, zapípají hned nám písničku. Komu já zaspívám,